Čus lidi, je tu dneska Fex, vítejte u mojeho let's playe. Odhodlal jsem se k tomu a rozhodl jsem se, že budu natáčet let's play na Mafii 2. Neříkejte mě, že je to starý, protože někdy i starší věci bývají lepší, takže necháme se překvapit a jdeme na to. Takže už nic nebudeme řešit a jdeme na to. Příběh dáme pokračovat, ale já už jsem to rozehrál, takže takhle. A dáme si pro ten příběh, ať je sranda, střední obtížnost. Tak, jdeme na to. Uvádí. No teda. Jmenuji se Vito Scaletta. Narodil jsem se na Sicílii 1925. Ten prcek, to jsem já. Stojím se svýma rodičema a sestrou Franceskou před naším domem. Ve skutečnosti si z vlasti moc nepamatuju. Až na to, že jsme to měli tvrdý. A že se táta jednou rozhodl, že je na čase se odstěhovat. Pryč ze Sicílie. Přes moře. Začít nový život. V Americe. Tam jsem byl taky. Jsem nikdy neviděl nic tak fantastického jako Empire Bay. Byla to krása. To byly aspoň káry. Ale taky jsem nikdy neviděl nic hnusnějšího, než byla ta špinavá díra, ve které jsme měli bydlet. Americký sen. Byla to noční můra. Táta začal pracovat v přístavu pro chlápka, co nám pomohl emigrovat. Byla to strašná dřina. A to málo, co vydělal, většinou hned prochlastal. Rodiče mě poslali do školy. Musel jsem umět anglicky. A to bych se ve čtvrti plní Italů nikdy nenaučil. A tak jsem potkal Joea. Vito, pohni sebou! Nemáme na to celou noc! Časem se z Joea stal můj nejlepší kámoš. Oba jsme byli chudí, rozumná práce se nedala sehnat. Do prdele. A tak jsme začali dělat kšeftíky. Stát! Policie! Stůj! Vito, tudy! Hoď mi tu tašku! Stůj nebo střelím! Kurva. Fajn, hajzle. Roztáhni nohy a opři se rukama o plot. Promiň, Vito. No, jednou nám jeden kšeft moc nevyšel. V roce 1943. Amerika byla ve válce. A armáda potřebovala na invazi v Sicílii chlapy, co se dokážou domluvit. Bylo mi 18. Tak proč se nevrátit domů? Nechtělo se mi do lochu. Operace Husky. Přidělili mě k 504. parašutistické. 11. července měli náš oddíl zhodit na jižním pobřeží Sicílie, ale trefil nás flak a museli jsme vyskočit hluboko za nepřátelskou linii.
Pád jsme přežili jenom 3. Nebejt místních partizánů, bylo by po nás. A tak když do města přišli Mussoliniho vojáci a začali zatýkat místní, rozhodli jsme se jim pomoct oplatit. Se nessuno parla, quest'uomo morirà. No, vypadá to, že nemůžu hrát. Fajn, Scaletto! Allora, Stile. Traditori! Pensavate di poterci prendere in giro? Di tradirci? Svignaci. Avete pensato male? Tak, zamíříme. Scaletto, zabito, chlapa na schodech! Come siamo i traditori? Gli altri c'è nella resistenza? Boom, headshot! Tak pojď. Tyjo, to byla, ten skočil žabku, čověče. Som nečekal. Tak kde pak máme další svíňáky? Asi nikoho nevidím, tak jdeme. Jasně, kámo. Tak dveře asi nevydržely. Já jsem dement, tady jsem neměl chodit. Ups. A tady je krev, ježdamar, já se bojím. Tak jde mi. Lezem, chlapče. Ne, ale půjde, podívej, jak se tady probijeme. Tady. Hele. Pane, co vám je? Vám je špatně? Kur. To mě jaksi nedošlo být ne, opatrnější. Dobře. A dvojím stiskem jedna vypírajte granát. Z okna? Spíš z okna, ne? A hop! No teda. No to byla pěkná. No vidí, hned na poprvý a takhle se krásně trefit. To se nevidí tak často. Skaleto, jsi živej? Jo, skoro. Tak se přestaň valet na prdeli a pohyb! Tak jo. No, vemte si, co unesete. Další co šanci je? Už a jo, nebude. No ty krása. Hele, když do toho střelím. Bouchne to? No dobře, nebudem si tady zahrávat. Vezmem si samopal. Sebráno. Kámo, ale nic. A, už ho máme, dobrý. Tak jo. Jdeme dělat ratata. Jdeme za zeď tady. Tak šup. Kámo, dívej se na druhou stranu. Trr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 
Ratatatata, helma odlítla a je to. Vězně musí mít nahoře. Mhm, jdem za ním. Vyčistíme druhý patro. Skeleto, jdeš první. A jo, hoši, já jsem šel někam jinam, pardon. Tak, co pak máme tady? Takový chlapec v kaťatech. O, to bylo rychlý. Se bojím normálně hrát takhle na střední a vždycky hrál na lehky. A jo, prosím tě, tak jdeme vykopávat, šup. Je. Pršoubu, zachránili jsme ho, výborně, ale. Co nám to tady šije? No tak zachráníme a teď je tady rozšijou, no co to je? Tak jdeme za vojákama. Tady máme další. Krise. Já se bojím. Oh! No to teda. Ne, neumírej, prosím. Neumírej. Já ho tady musím rozšít dole. Já to udělám, já se nebojím. Ty vole, takový krvavý stopy. Zrovna došli náboje, kurňa. Dobrý, máme to. Tyjo, to je asi ode mě, že? Drsný. Třeba, jo, radši se budem krýt. Nikoho nevidím, tak jdem. Co to? Postav se za kulomet, tak jo.
Tak jdeme, hezký barák. Vidíš ten kulomet na balkóně, Skaleto? Jasně. Ečko, dělej, vem to a šijem, dělej. Dělej, střílej. Další, dole, vykoste. Wow, jsem je Krambo. Však jo, teďka jsem Vito. Tak pojďte, borci. Opadejte jako suché brambory. Ale. Ne, do ní. Zabije. Mám zajít dovnitř? Co je? A jak to mám opustit? Jak se... O, dobře. Mi to nejde opustit. Ne. Ty vole. Dicevo al mio amico di stare attento. Fregatene di fare attenzione, fai ciò che ti è stato detto. Tak v takovýhle pozici bych fakt nechtěl být teďka. A che diavolo sta dicendo? Chi si crede di essere? Un offerto da fare. Ma è davvero Don Calò? Cacetto. Un congè quando Samaritano mi cucina. Ma chi è quello? Lo conoscete? Lo conoscono tutti. Don Calò è un uomo d'onore. È uno stupido trucco degli americani, non ditemi che gli credete. No, è davvero Don Calò. Ogni tanto dovesse ascoltare i consigli di noi altri del posto. Ci arrendiamo. Sapete che potete fidarvi di me. Che ne dite, eh? Don Calò, hlava siciliana. Tenkrát se vzdala celá vojenská posádka. Proč? Protože jim to řekl. Tak se nám to ke konci trošku seklo. A jdeme na druhou kapitolu.